Vítejte u mého nového videa, kde se podíváme na další děsivé klipy. Jestli se vám video bude líbit, byl bych moc rád za like a odběr, případně členství a můžeme jít na to. Jsem Idia sama doma, když zachytí něco děsivého na kameru. Toto však není poprvé, co zažila něco zvláštního. Když byla v práci, tak vešla do jedné z místností a zachytila tohle. Když se zaposloucháte pozorně, tak uslyšíte zvuky připomínající pláč. Je to sice slabé, ale je to tam. Pár dní na to se mi znovu zažije něco děsivého ve své práci. Potom to byla se mi samozřejmě vyděšena. To ale nebyla ani ta nejděsivější věc, kterou zažila. Ta nejděsivější se stala v jejím domě. Jsem je úplně sama, když se stane tohle. Stejně jako na minulém videu, něco bouchá na dveře a zastaví se až ve chvíli, když sami otevře tyto dveře. A stejně jako minule, zde samozřejmě vůbec nic není. Toto ale není to nejděsivější. Po otevření těchto dveří jde slyšet potichý hlas, který říká help, neboli pomoc. Hodně lidí v komentářích si myslí, že si se mi donesla nějakou entitu z práce domů. Co si o tom ale jako vždy myslíte vy? Paranormální aktivitu v hospodě jsme si ukázali jen velmi málokrát. Teď tedy ale máme další, tentokrát z Horse & Groom hospody. Záznam bezpečnostní kamery z této hospody nahrál na YouTube uživatel Kasperweb TV. V tomto záznamu jde vidět za bar, kde se nejdříve zdá být vše v pořádku. Po pár sekundách se ale vlevo nahoře objeví zvláštní černá postava, která poté hned zmizí. Toto se ještě dvakrát opakuje. Potom to se postava objeví znovu, tentokrát na trochu déle. Tato formace je sice stále rozmazaná, ale i tak jde trochu vidět postava připomínající člověka. V průběhu videa se postava také posune na jiné místa za barem, kde znovu problikává. Někteří diváci si všimli, že je tento záznam podle vodoznaku zrychlený. Toto znamená, že by mohlo být video jednoduše sfejkováno. No a diváku si také myslí, že je to pouze jeden ze zaměstnanců, který je pouze zvláštně rozmazaný. Toto docela dává smysl, protože tato postava zdá se dělá aktivity, které by i normální zaměstnanec dělal. Co si o tom ale myslíte vy? Duch nebo fake? Fernando Victor pracuje na vlakovém nádraží. Nevíme, co přesně zde dělá. Zdá se ale, že má pouze noční směny. Během jedné z těchto směn také zachytí něco děsivého na kameru.
Fernando a dva jeho spolupracovníci jdou podél stojícího vlaku, když najednou jeho kamera zachytí tohle, aniž by si toho na místě všiml. Někdo nebo něco se dívá dolů na Fernanda ze stojícího vagónu. V této době vevnitř nikdo neměl být a celý vlak byl uzamčený. Kdo si tedy myslíte, že to byl a co tam dělal? Chris nahrál následující video na svůj YouTube kanál a píše k němu, že jde o záznam bezpečnostní kamery jeho rodičů. Nikde na tuto bezpečnostní kameru nic zvláštního nezachytili, ale 4. července ve 3 hodiny ráno dokázala nahrát tohle. It is creepy how it's just, it's like dark a, there, like and then boom, out of nowhere, just came from... Tato postava je určitě děsivá, pořád se ale může jednat o člověka, který pouze vypadá zvláštně kvůli glitchi kamery. Na druhou stranu tato postava chodí po pozemku rodičů autora, kde nikdo v tu chvíli neměl být. Co si o tom tedy myslíte? Duch nebo člověk? Mel šla k doktorovi a zkrátila si cestu přes park. Video je natočeno v zimě, takže je tma již brzo. Když je na cestě do nemocnice, tak vytáhne telefon a začne natáčet. To ale ještě nevěděla, že by místo toho měla radši utíkat, co jen může. Podívejte se sami proč. Mel murder, den her veckan, a já undrar, vad han kommer ställa för diagnos på mig. Och alltså, det är så jävla... Je zde vidět zvláštní obličej, vykukující zpoza stromů. Mel si tohoto všimla až poté, co ji na to upozornili ostatní. Je docela nejasné, co nebo kdo to mohl být. Většina těch, co to ale viděli, si myslí, že jde o ducha. Jedno je ale jasné. Po nahrání tohoto videa už se Mel tomuto parku určitě vyhýbá na kilometry daleko. Lovec duchů Doug Mickle šel prozkoumat opuštěnou budovu. Ještě předtím, než do ní ale vůbec vstoupil, se stalo tohle. Well. Důkuze, jo? Důku... Oh! Tak jo. Bojo, otro será tengo, sácame. Už tohle by většinu lidí odradilo. Mikal ale i přes tuto postavu vejde dovnitř oknem a uvidí tohle. Thank you.
와, 씨, 뭐 어떻게 가능할 수도 있지. Myslíte, že tohle udělala ta samá entita, kterou viděl chvíli předtím, nebo to bylo něco jiného? Uživatel Snapchatu se z 2011 šel prozkoumat opuštěnou budovu v Saudské Arábii. Video začíná, když autor jede ve svém autě. Podél cesty můžeme vidět vyvýšeniny z hlíny. Když autor zastaví, tak můžeme vidět malé žluté postavy, které vykukují zpoza této hlíny. Když poté rozsvítí světla, tak se rychle schovají. Tomuto se autor jen zasměje a jde to ven prozkoumat. Když se zapne svítilnu na telefonu, tak můžeme vidět více svítících očí ve stromech. Muž poté otočí kameru k zemi, kde zachytí tohle. Jak můžete vidět, tak se přímo před ním sám od sebe pohnul kámen. Video je poté střiženo na záznam, kde jde vidět zvláštní tmavá postava, která stojí jen pár metrů před mužem. Tato postava je celá černá, až na žluté oči, kterýma se bez hýbání celou dobu dívá na autora. Ten se s postavou snaží komunikovat, na což mu ale neodpoví. Jen se pokračuje v hladění. Toto se děje ještě nějakou dobu. Potom to už konečně vidíme autora, jak prozkoumává onen opuštěný dům. Ukazuje zde nepořádek a prach po zemi. Poté se najednou otevře okno naproti muži a také spadne pár předmětů z poličky nalevo. Jen pár sekund na to se začne otevírat a zavírat kufr ležící na zemi. Video je poté opět střiženo na moment, kdy je venku z místnosti. Namíří telefonem, aby ukázal místnost, ve které zrovna byl. Podívejte se sami, co se zde stane. Možná vám přijde zvláštní, že se všem incidentům už pouze směje. Diváci, kteří ale umí arabsky, potvrdili, že byl v průběhu celého videa opilý, což jeho smích vysvětluje. Co si tedy o celém videu myslíte? Já sám nedokážu vysvětlit, jak by některé z incidentů šly nafejkovat. Jestli vy je všechny vysvětlit ale dokážete, tak budu rád, když tak uděláte v komentářích. Jimmy Jimenez je prozkoumavatel opuštěných budov. Některé z těchto průzkumů nahrál a zveřejnil na svůj Facebook profil. Jedno z těchto videí se ale od ostatních liší. V něm Jimmy vejde do této opuštěné budovy a vše se zdá být v pořádku. To se ale později mění, když se stane něco dost děsivého. Dávejte pozor, nebo si toho nevšimnete. Když Jimmy vejde poprvé do budovy, tak vidí na stolici panenku.
Když ale z místa odchází, tak je tato panenka v úplně jiné pozici. Jimmy říká, že s touto panenkou nikdo nehýbal. Jak je tedy možné, že se i přesto pohla? Ricarda Moronese a jeho fotku jsem vám již v minulém videu ukázal. Vypadá to, že s ním doma něco žije, o čemž nemá ponětí, co to může být. Od toho, co se mu staly následující incidenty, si ale myslí, že jde o něco mimo náš svět. Jednou pozdě v noci Ricardo natočil tohle. Pues van a acomodar y todo. Ya me quiero dormir, ya tengo sueño. Pero tienen la luz del pasillo prendida y mi mamá está escuchando un video, güey. Je zde vidět nějaký obličej, který nakukuje na Ricarda. On si toho na místě ani nevšiml, až dokud mu to neukázal jeden z diváků. Nejděsivější incident, který se mu stal, je ale tenhle. Za záclonami v Ricardovi pokoji se zdá být opět nějaká postava. Diváci věří, že je to ta samá entita, která Ricarda už od začátku pronásleduje. Co si o celém tomto příběhu ale myslíte vy? Waverly Hill Sanatorium je jedním z nejvíce děsivých a posedlých míst na Zemi. Po mnoho let na toto místo chodili nadšenci paranormálna, kteří zde zažili plno paranormálních aktivit. Mezi tyto nadšence patří i autoři následujícího videa z YouTube kanálu Spooky Basement. V popisku videa k němu autor dodává: já s kamarádem jsme nedávno přebyli noc ve Waverly Hills. Pustil jsem si 3 záznamy, které jsme na místě natočili. Na těchto záznamech si prý všiml něčeho velmi děsivého, co on ani jeho kamarád na místě neviděli. Pojďme se tedy podívat na to, co on našel. Autor společně s kamarádem si pobyt zde užívají a nejsou z místa ani trochu vyděšení. Jak se ale později ukázalo, tak by vyděšení být měli. Co se o tom myslíte? Bylo to možná pouze zvíře nebo nějaká paranormální entita? Na Instagramový účet What's in My Woods bylo natočeno velmi děsivé video. Jde autor se svým psem pozdě v noci lesem. Podívejte se sami, co se stane poté.
Když se podíváte pozorně, tak zde je na zlomek sekundy vidět někdo nebo něco, dívající se na autora. Doufejme, že je to pouze nějaký jeho kamarád, který ho chce vyděsit, a na něco jiného. Danny z YouTube kanálu Exploring with Danny šel prozkoumat opuštěnou vilu ve Velké Británii, která je podle mnohých velmi posedlým místem. This is one of the most haunted little manors in the UK. Danny je z tohoto místa vyděšený ještě předtím, než vůbec vejde dovnitř. Jak se ale později ukázalo, tak měl být proč. Hned poté, co totiž vstoupí dovnitř, se stane tohle. Hello? And if it leads to inside, like the cellar. What the hell? Hello? Guys, I'm just shaking at the minute. Hello, are you all right? Oh my God! Danny vejde dovnitř a se jde schody, když najednou uvidí tuto zvláštní postavu v bílém. Zeptá se jí, zda je v pořádku, a což mu odpoví zvláštním zvukem, po kterém Danny z místa utíká. Mně osobně toto video přijde fake, což nejspíše také je. Je také ale docela děsivé a také zábavné, díky Dannyho reakci. Díky moc krát, že jste video dokoukali až do konce, jestli se vám líbilo, byl bych moc rád za like a odběr a vidíme se u dalšího.